Dobrý den, jmenuji se Josef Špaček, jsem český housista a pracuji v České filharmonii jako koncertní mistr. Rád bych vám představil svoje nové debutové CD u společnosti Supraphon, na kterém uslyšíme skladby od Prokofjeva, Smetany a Janáčka. Sergeje Prokofjeva jsem vybral dvě skladby, jsou to dvě sonáty. První sonáta je pro solové housle D-dur, opus 115, kterou Prokofjev původně zamýšlel napsat pro 20 housistů, kteří by hráli unisono, což je opravdu velmi zajímavý nápad. Nicméně na tomhle CDčku to hrají jenom já sám. A ta druhá skladba, kterou jsem vybral od Prokofjeva, je sonáta F-moll pro housle a klavír, kterou hrajeme spolu s Miroslavem Sekerou. Tato sonáta se vyznačuje tím, že je psána v takovém velmi temném duchu. Prokofjev sám o ní řekl, že to je jedna z jeho nejtemnějších skladeb, kterou kdy napsal. My s Miroslavem jsme se snažili hodně o tento charakter, aby ta sonáta vyjadřovala tuto temnotu a doufám, že se nám to podařilo. Dále na CDčku uslyšíme skladbu Z domoviny od Bedřicha Smetany, která patří ke stálicím české houslové literatury, která podle mého názoru na mém debutovém CDčku nesměla chybět, stejně tak jako Janáčková sonáta pro housle a klavír, která patří možná k těm vůbec nejhranějším českým skladbám pro housle a klavír, které se hrají v zahraničí. Přeji vám příjemný poslech, doufám, že se k vám CDčko dostane a hezký den.